Zdar, tady Starohyda, vítám vás u dalšího videa, kterým se podíváme na konferenci G20 v Hamburgu, která teď proběhla, ale trošku z té druhé strany, ze strany těch protestujících. Dozvíme se, kdo to byl, co chtějí, řeknu něco málo detailů o těch samotných policejních manévrech a těch soubojích mezi nima a taky vám řeknu, na které straně tohohle sporu já stojím na konci, možná si to dokážete i tipnout a úplně bude takový malý vtípek i nakonec zařazený. Takže máme pondělí, takže zase budu natáčet nějaký snad videa, stihnu možná jedno každý den. Zase jsem zavítal na tohleto jedno z míst, kde by mělo trošku méně foukat. Teďka tady trošku fouklo, no tak uvidím. Zároveň už jsem přišel na to, jak vyladit ten svůj problematický zvuk, o kterém jsem teďka nedávno mluvil, takže snad bude všechno v pohodě. Proč já řeším tohleto téma s tím G20? Protože samozřejmě to nějak rezonovalo v těch médiích, ale mě zaujalo to, jak vlastně v těch standardních západních médiích nebo z těch mainstreamových, jak se píše teda o té konferenci nějakým způsobem a ty protesty tam jsou, ale je to zaměřený hlavně na záběry z těch jakoby potyček a ty násilnosti, ale nikde jsem se jakoby nedozvěděl nějakou pozici propracovanou jakoby těch anarchistů, těch, co tam, těch levičáků, co tam teda takhle jakoby radikálně protestujou, jakoby co oni chtějí a nechtějí. Jo, to se tak nějak nikde nevidělo. Jo. Pak teď mě s kámoš dohodil jeden rozhovor s nějakým sociologem levičákem, který taky použiju a je i v popisku ve zdrojích. Jo, ale do té doby jsem nic moc nenašel, ale naštěstí mám na Twitteru jednoho kámoše dlouholetýho, který nazdílel právě jednu anarchistickou stránku, kde přímo byl článek, co vlastně my nechceme a i tam byly nějaký další podklady, takže z toho jsem vlastně vycházel, jo, protože mě tenhle ten druhý pohled zajímá, protože ať můžu stát na jakýkoliv straně chci, tak vlastně podle mě obě dvě strany mají stejnou relevanci a měl by mít stejný prostor. Jako malý úvod zmíním, o co teda šlo v tom Hamburgu, bylo to teda setkání těch zemí G20, jakoby 20 nejmocnějších ekonomicky zemí světa, což je zajímavé, že to je 19 zemí plus Evropská unie, ale v těch 19 zemích je třeba Německo, Francie, Itálie, takže země, které jsou součástí Evropské unie. Ale Evropská unie je tam sama za sebe zastoupena Evropskou komisí a z těch dalších zemí jsou zajímavý třeba, já nevím, Argentina, Mexiko, Jižní Korea nebo Saudská Arábie, kolíbka prostě radikálního islamismu a tak. Takže to jsou jakoby tyhle země a vlastně tyhle země tam došly k nějaký shodě na těch jakoby takových globálních tématech, který chtějí jakoby nějak řešit, jo. Většinou to jsou spíše nějaký jakoby proklamace a samozřejmě pak jde o ty jednotlivé politiky těch zemí. Jo, ale řešili se témata jako globální ekonomika, sladění daňových systémů, finanční systém, aby jakoby nějak fungoval. Ale zároveň tam jsou i témata jako právě klima nebo rovnost žen a Afriku, jak rozvíjet zaměstnanost, jo, takový trochu levicový, což jsou třeba trochu témata, o kterých mluví ty radikální levičáci, ty anarchisti, kteří tam prostě nějakým způsobem protestovali. No ale když se teď podíváme teda na tu druhou stranu těch protestujících, do toho se pustíme trochu podrobnějc. Začnu tím, kdo tam teda protestuje. Jsou to prostě, dá se říct, levicoví radikálové, jo, od členů Greenpeace, nějaký neomarxisti, anarchisti a tak. Skupiny, které se hlásí prostě k těmhle těm směrům. Podle jejich zdrojů, jo, ty čísla, co tady budu říkat, tak jsem je pobral, kde jsem našel, jako moc jsem je nověřoval, jo. Takže podle zdrojů těch jakoby anarchistických tam jakoby protestovalo přes 100 000 lidí, což se o tom dá silně s tím polemizovat, protože jakoby těch jakoby vyloženě v pohybu, co tam byly na těch demonstracích, asi bylo zřejmě méně. Oni do toho určitě započítají i různý místní komunity, kterým pak začali pomáhat, jako já nevím, divadla, kavárny a tohle, to si ještě řekneme. Jo, ale prostě byly to určitě 10 000 lidí, kteří tam prostě se sjeli a dělali tam ty protesty. Takže co konkrétně vlastně tyhle ty, já jim budu říkat anarchisti, to mi jde tak nejlíp na mysl, co vlastně chtějí. Oni opravdu kritizují tu globalizaci a kapitalismus. Konkrétně jim vadí jakoby ty rysy toho globálního kapitalismu, který se i projednávali jakoby na tom G20, jo, ale oni to vidí z toho druhého pohledu, jo, takže kritizují nějakou neustálou kolonizaci vlastně Afriky, přitom G20 taky řešilo problematiku Afriky. Kritizují ty finanční instituce, které vlastně jsou nadřazený jakoby těm samotným státům nebo i těm národům a třeba nějaký jakoby tím jejich jazykem jako zuřivou vlastně zuřivý ničení životního prostředí a popírání klimatických změn a tak. Jde o to, že zároveň ta teze, kterou oni tam prosazují, je ta, že vlastně ono nestačí, že se tyhle témata řeší. Jo? I to je vidět na těch tématech,
kde se ty státníci jako shodli, jo, že chtějí řešit já nevím, třeba rovnost žen, jo, nebo ty, tu klima, že řeší. Protože podle těch anarchistů nejde o to, že ten systém to dokáže změnit, jo. To je jenom prostě iluze, nebo nějaký takový jakoby pozlátko právě pro tyhle ty skupiny, ale to skutečné řešení, který chtějí oni, je prostě radikální změna toho systému od tohohle globálně kapitalistického do nějakého místního, komunitního, až prostě utopisticky komunistického, že jo, kdy všechno patří všem a tak. Takže nejde o to, že by ten systém, že by se to dalo spravit v rámci tohohle systému, ale ten problém je v celém tom systému, v celé té struktuře, kterou je potřeba nějakým způsobem radikálně svrhnout. Jo, konkrétně tam bylo i přímo v těch zdrojích i vyjádření, že prostě se nemůžou smířit s tím, nebo nelze přijmout tu cestu nebo představu, že my ty svobody získáme tak, že budeme dostatečně submisivní vůči tomu systému a on nám je daruje. Ne, to není ta cesta, protože přímo tam je vyjádření, že nikdo nikdy nezískal svobodu touhle submisivitou, ale že cesta je jen prostě ten revoluční prostě odpor. Zároveň jsem tam našel hodně dobrou tezi, která nevím, jestli jako zarezonuje někde jinde, a určitě ji chci tady říct a zdůraznit, že vlastně tyhle ty levičáci, oni vnímají to, že v dnešní společnosti rostou ty protisystémové nálady, respektive proti establishmentu. Jo, proti Evropské unii, proti byrokracii a tak, to je vidět i třeba u nás, jo, když já mluvím o těch nácíčkách, nebo prostě ty konzervativci a národovci, jim taky vadí Evropská unie, jo, pravičáci, to se jim taky dá říct. Tak jim vadí Evropská unie, tak jim vadí tenhle ten systém, tak jim vadí ta současná politika, jo, a ty zavedené struktury a papalášové, tak jim to taky vadí. A ty anarchisti to berou tak, že oni vlastně je potřeba, aby oni dostatečně jako viditelně taky vyjádřili, že oni jsou taky protisystémoví. Jinak celou tu agendu jim právě vezmou tyhle ty jakoby pravičáci. A oni ale o tu agendu nechtějí přijít. Jo, ty levičáci, protože oni taky nabízejí nějakou alternativu vůči tomu systému a chtějí, aby ta jejich alternativa byla posazená stejně silně. Vedle té alternativy, co zřejmě nabízejí jakoby ty pravičáci, ta druhá strana. Jo, vnímají, že existuje tato polarizace v té společnosti a proto oni vlastně chtějí být dostatečně slyšet, aby měli jakoby stejný hlas. Jo? Takže to je trochu něco o tom, jak jsem mluvil já o těch paradigmatech, že se jakoby ty dvě strany takhle vyvažují. Tak tady je vidět, že oni to takhle aktivně vnímají, že prostě ten jejich hlas nebyl to slyšet. A tady v tom Hamburgu měli vlastně příležitost, jak se zviditelnit a udělali to až docela i násilně místy. Ale o tom si řekneme v té další části. Teď si právě říct něco k těm jakoby manévrům a ten soubojům mezi tou policií a těma protestujícíma, protože to bylo to, co se hodně odráželo v těch médiích, ale zároveň to je cítit zoologická, ty vole. No, dobře. Tak. Teď právě chci říct něco k těm manévrům mezi těma policajtama a mezi těma protestujícíma, protože to bylo to, co je hodně vidět v těch médiích a zároveň tam jsou takový zajímavý detailní místa, který je dobrý zmínit. Jeden z hlavních bodů je otázka vlastně, proč se to konalo v tom Hamburgu, jo? Protože je známo, nebo takhle. Předtím třeba ty konference se konaly, typicky se konají v nějakých odlehlejších částech těch států, aby tam ty protesty byly minimalizovaný. Jo. Vůči tomu můžeme třeba oponovat, že v Praze se konalo to jednání, že jo, jak tady byly tehdy ty velké protesty, ale ta Praha byla spíš tehdy symbolická z hlediska toho, že jsme byli po nějaký revoluci, Havel chtěl jakoby naznačit, protože to bylo na jeho iniciativu, že jsme součástí toho západu a tak. Jo, ale ten Hamburg je prostě i známý tím, že tam je hodně silná právě tato levicová komunita, takže jakoby proč se to vlastně tam konalo. Jo? A jsou dvě nebo teorie, no, jsou nějaké dvě teorie, jedna je taková víc konspirační, tu ani zmiňovat nebudu, ale takový to, na čem asi jako panuje trochu širší shoda, je to, že když se vybíralo to místo, tak opravdu jakoby i samozřejmě ty bezpečnostní složky a ty organizátoři věděli, jakoby, že tam může dojít k nějakým nepokojům a oni cíleně zvolili ten Hamburg právě kvůli tomu, aby si vlastně vyzkoušeli tyhle ty manévry v roce 2017. Aby si vyzkoušeli vlastně ty nový nějaký postupy, nebo ty, který už mají nějakých x let jako budovaný, k tomu se ještě dostanu.
ale aby si vyzkoušeli jakoby i takovýhle rozsáhlý manévr a sjeli se tam prostě i ty složky bezpečnosti z různých států, aby se toho účastnili a bylo to takovýhle jakoby až ostrý cvičení, jo. A na tom se tohle říkají jak ty anarchisti, ale jsem to viděl i v nějakých jakoby středně pro dních jako zdrojích, jo, že fakt bylo cílem tohle to ověřit. Když jsem vycházel z těch jakoby anarchistických zdrojů, tak tam byl jeden dobrý článek, taky ve zdrojích dole, kde vlastně to bylo popsané až trošku jako propagandisticky, jak jakoby vlastně jak tam ty levičáci vyhráli v tom Hamburgu, že ta policie to nezvládala, jo, že prostě přes 20 000 policajtů nedokázali nakonec v některé ty noci, a samozřejmě teď už tam je klid, že nedokázali udržet ty nějaký konkrétní čtvrti, jedna ta čtvrt šance se jmenuje, jedna část toho Hamburgu, kde prostě tím anarchistům se podařilo prostě ty policajty i s tou těžkou technikou jakoby zatlačit. Konkrétně v roce, nevím, od roku 1987 to bylo taky nějaká takhle akce, kde vlastně tehdy ty německý policajti taky začali zavádět nějaký nový postupy bojů proti těmhletěm organizovaným revoltám a tak a nasazování techniky a pěkně si to na tom vycvičili. Ale o 30 let později, 2017, vlastně ty anarchisti deklarují, že se jim podařilo vlastně tuhle ty jejich techniky, které oni se naučili, zase úplně vlastně porazit, jo, díky prostě nějakým jakoby širší frontě nebo rychlým manévrům, lepší koordinaci, kdy prostě vznikaly nějaké policejní linie a oni se je různě obíhali a ty protestující se objevovali za nima a tak. Takže jakoby hlásí, že vlastně dokázali v těch manévrech vlastně tu policii předčít, jo. A samozřejmě ta policie měla tu nejlepší techniku, ať už vybavení těch policajtů samotných, nebo ta těžká technika, ty obrněný vozy s vodníma dělama a tak. Zajímavá otázka je, jakoby proč jsou vlastně tyhle ty anarchisti, proč jsou tak jako násilnický, nebo jestli jim to jakoby pomáhá. Jo. Jde o to, že nebo myslejí si oni, že dosáhnou těch svých cílů, když budou takhle prostě násilní. Ono jde o to, že oni nechtějí tímhletím jako dosahovat nějakých cílů, ale chtějí fakt jakoby demonstrativně ukázat jakoby tu svoji sílu. A taky jde o to, že to, jak na to reaguje ten establishment, tak vlastně ono je to posiluje, protože ten establishment začal jakoby rozvíjet ty metody kontroly davu, takový ty nesmrtící, jo. A spíš jak je zatlačovat, udržovat v klidu a tak. A tím motivují tu druhou stranu, aby oni jakoby přitvrzovali, protože zjišťují, že jakoby mají ještě možnost někam tlačit dál, jo, protože se prostě furt po nich nestřílí. Ale samozřejmě pak jsou režimy a situace, kde když někdo protestuje, tak se po nich jakoby střílí a masakruje se to, že jo. Ale to v té naší západní kultuře vlastně není, takže my tím paradoxně posilujeme jakoby ty násilné povahy těch lidí. Důležitý taky je, že vlastně policie tak trochu nešťastně dala i legitimitu těm protestům, protože byly momenty, kdy ona jednala i nezákonně. Jo. Rozehnali nějaký povolený kemp těch demonstrantů v rámci prostě nějaký bezpečnosti určitě, ale prostě bylo to povolený. A byl tam nějaký zlomový bod, kdy vyloženě rozehnali nějakou antikapitalistickou demonstraci, která byla normálně nahlášená a povolená. Kdo ví, jak to tam probíhalo, ale prostě v momentě, kdy oni začali jednat až takhle za hranu toho zákona, tak to vlastně vybudilo i ty místní komunity, já nevím, právě ty divadla, kavárny a tak, který začali poskytovat přístřeší těm demonstrantům a tak. A tím celý ty protesty získali legitimitu, jo. Ale vzhledem k tomu, jak to tam bylo asi divoký a fakt tam byly desítky tisíc lidí, tak se není čemu divit. Tak jo, to by byly střípky těch informací o tom, ať už o těch požadavcích a těch manévrech. Nešel jsem moc do hloubky, když tak se podívejte na ty zdroje v popisku, anebo samozřejmě, pokud jste se o to zajímali, tak jste četli nějaký další zprávy o tom. Já jsem chtěl hlavně zmínit jakoby ten pohled té druhé strany, aby to bylo nějakým způsobem trochu vyvážený, bo mě osobně to zaujalo, takže o tom jsem chtěl trochu pokecat. Teď vám řeknu nějaký svůj postoj k tomu, jo? Možná kdo mě sleduje díl, tak už to bude jakoby tušit, já jsem nad tím právě přemýšlel, když jsem si to připravoval. Můj postoj je takový, že já jsem vlastně na straně toho establishmentu. Jo, já sympatizuju s těma myšlenkama těch jakoby levičáků a těch radikálů a líbí se mi tam samozřejmě myšlenka prostě rovnost žen a i ty komunity a tak, ale já nevěřím prostě v tu revoluční změnu. Jo, takhle to prostě nefunguje v té společnosti, v otevřených systémech. Ta změna typicky přichází spíš postupně a i když dochází k radikálním změnám, tak je to nějaký jakoby postupný a ten obrat, jakoby, že by takhle přišla radikálně, prostě nejde.
Zároveň nevěřím tomu, že když by ty anarchisti prostě shodili ten systém, že by v tu chvíli dokázal se nastavit nějaký nový systém, který bude fungovat líp. To musí vzniknout nějakým způsobem organicky, musí to vzniknout zase spojením těch dvou jakoby protichudných světonázorů v nějaký ten střední proud, o tom už jsem mluvil. Ale stejně si myslím, nebo důvěřuju prostě té západní společnosti, té Evropské unii, i když je zatížená prostě byrokracií, administrativou a tou odtažitostí od těch lidí a je potřeba tohle změnit. Tak věřím, že tenhle systém dokáže prostě jakoby ukočírovat i ty problémy, které tam teďka jsou, jo, že se, já nevím, zamezejí daňový ráje třeba, jo, když budeme zaměřovat na problematiku těch finančních systémů a tak. Jo, takže i když sympatizuju prostě s těma anarchistama, ne, tak se mi prostě nelíbí až ty násilné metody, jo, i když jim dávám prostě validitu, jo, protože prostě pokud jsou nějaký extrémy na jedné straně, tak jsou potřeba i ty extrémy na té druhé straně, jo, ale já budu prostě spíš volit tu střední pozici a spíš na straně toho establishmentu. No a na závěr chci ještě zmínit takový vtípek k tomuhle tématu, možná jste si toho někde všimli a trochu na sociálních sítích, nevím, jestli to bylo někde v médiích. Ohledně toho jednání G20 vznikl takový zajímavý hoax, nebo fejková zpráva o Putinovi, jo, že se ukázala vlastně fotka, se začala objevovat na ruských sociálních sítích, kde, jo, tady ji vidíte, kde různý státníci, tak zapáleně, jo, je tam Trump, je tam prostě Erdogan a prostě důležitý státníci, který vlastně sedí kolem Putina a tak jako mu důležitě jakoby naslouchají, jo. Ale hned se ukázalo, že vlastně tato fotka, že je vlastně fotomontáž, že ve skutečnosti, jak je vidět tady, se bavili kolem prázdný židle a to bylo i místo Spojeného království jako Británie a ne Ruska, jak je vidět na té fotomontáži. Jo. Takže začala kolovat tato fotka. Ale zase zajímavý je to, že já jsem se o této fotomontáži dozvěděl vlastně jakoby ze strany jakoby těch sluníčkářů, že jo, jakoby těch, co na to upozorňují, na ty fejky. A říkal jsem si, jo, tak jakoby oni na to upozorňují a opravdu to v tom Rusku takhle probíhá, není to jakoby vrtěti psem, že jo, ale jak je vidět ten, nebo jak je zdroj v popisku na manipulatoři.cz, tak vlastně tahle zpráva se začala fakt objevovat, nebo věřím tomu, na ruském Twitteru, jo, že to nějaký ruský politik začal šířit a dá se čekat, že se to dál bude tam šířit po té ruské síti a že se to třeba objeví i v nějakých alternativních zdrojích prostě u nás, jo. Takže jenom takovýhle vtípek, že je potřeba si dávat pozor i na tyhle ty věci. Tak jo, to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že se mi podaří vladit zvuku tohle videa. Díky za koukání. Pokud se vám to líbilo, tak tam hoďte like. Pokud ještě mě neodebíráte, tak se podívejte na moje další videa a klikněte tam odběr. Už se blížím 100, takže to by mohlo být dobrý. No a to bude všechno, nebudu to dál rozmazávat, takže se mějte fajn a uvidíme se u dalšího videa. Čau.